Přišel čas říct vše na rovinu, vy to víte nejlíp a máte pravdu. Jsem malý kluk s malým pérem a bojím se vylézt ze svého domu. Jsem buzerant a jsem tak teplý, že slunce na obloze mi závidí. Na škole se mi jenom vysmívali, byli mě a kradli mi svačiny. Moje máma a táta jsou advokáti, každý měsíc mají miliony. Nežiju street life, jenom si vymýšlím, abych byl v repu zajímavý. Žiju v paláci 10+3 a moje prdel nikdy nežila na ulici. Jsem gay Barracuda wannabe, jsem nejvíc fake a každý to ví. Každé ráno cítím z okna vůní posekané trávy. Celé dny trávím na ICQ a nakecávám všem, že prodávám drogy. Jsem G ze soukromé školy a moje věci v textech jsou jenom keci. Možná jsem ti řekl, že píchám kurvy, ale že jsem panic, to nikdo neví. Nejvíc píčil byl ten, kdo se mi odvážil dát jednu přes hubu. Ráno měl za dveřma mou mámu a pak si to metl pěkně k soudu. Nože, boxery, teleskopy, pěsti, kukly a další píčoviny. Nevěř tomu, hrajou se na bitkaře.